Takže čau, já jsem Eli a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes se podíváme na kvíz od Kopačáku, který už dělal My Nicky Snick a já jsem se na to nedíval schválně, aby jsem to mohl zkusit taky. Ten kvíz jsem mluvil už před tím jeho videem, ale koukal jsem se, co on tam bude dělat. Na ten kvíz jsem se nedíval. Chtěl jsem udělat i to s tou siluetou, to mi přišlo fakt mega zajímavý, to se mega líbilo, ale viděl jsem to u Vojty a už jsem to nechtěl dělat, protože by to samozřejmě bylo jasné, že jsem to viděl, takže by to nemělo cenu. Každopádně na tento kvíz jsem zvědavý, jelikož já nejsem úplný fanoušek historie, takže některé historické věci o fotbale vůbec nevím. Ale jsem zvědav, jestli mi to v tomto videu půjde, tak doufám, že jo, a my jdeme na to. Samozřejmě to video budete mít v kartě nebo v popisku, snad si vzpomenu a dám to do karty. Kdyby ne, tak to napište, já tam dám, aby to bylo fair. Poznáte klub podle starého loga na každou. Máte 15 vteřin na pověd v podvědě. Jasně. Tady jsem si bohužel dal kameru přesně přes to místo, kde byla ta nápověda, takže tu nápovědu jsem nemohl využívat, tak už jsem na ji neviděl a zároveň jsem si to vůbec neuvědomil, takže jsem se takhle okradl možná o pár bodů, ale proč jsem dělal bez toho, nedá se nic dělat. U některých znaků může být čas zabarvena zelenou barvou, aby zakryla název klubu. Máme tady první znak a tohle si myslím, že ještě ten tým má na dresu a bude to AS Řím. Podle mě to je AS Řím, je tam vlk za A, ty barvy jsou taky podobné, to je za B a zase myslím, že to mají ještě teďko na dresu, nebo loni, nebo předloni to ještě měli. Podle mě tohle je AS Řím. Máme to tam, AS Řím. Máme jeden bod a tohle to je jasný, tady vidíme jednoznačně siluetu loga Realu Madrid. Tohle to má podobný teď, akorát samozřejmě trochu jiný, ale určitá podoba tam je. Takže máme další bodík za Real Madrid. Mají to hezky udělané, že to mají takhle přehled i historie těch log. To se mi jakože líbí. To mě to připomíná jako spíš znak Velsu, ale možná, nebo jo, to bude Liverpool, jasně, už tam vidím ty, buď Liverpool nebo United, ale já myslím, že tohle to bude Liverpool. Jo, Liverpool. Tak teď jsem hodně váhal mezi Liverpoolem a United, byť jako United to nevypadalo, ale trochu mu to tak přišlo. Tak tohle to vůbec. Jo, to bude možná Bayern, jak tam je to, jak tam je to, jak se tomu říká. Jak tam jsou ty kosočtverce, to bude možná Bayern, ale vůbec bych to jako neřekl, kdyby tam nebyly ty kosočtverce, takže dávám Bayern, ale asi to nebude ono. Jo, další bod, super. 4 body ze 4. A tohle to je, na první pohled jsem řekl Chelsea, ale takhle. Ne, to nebude Chelsea. Nebo Leicester, já dám Chelsea, nebudu to prostě, to nevím. Dám Chelsea. Leicester. To já jsem měl říct Leicester, když jsem viděl tu lišku, ale říkal jsem si, to by tam nedali, Leicester. Tohle, když jsem viděl, tak mi to přišlo jako München, jako Mnichov. Jako znak Mnichova, ale může to být taky Kolín. Dávám Mnichov. Juventus. To mě vůbec nenapadlo. Tak máme jako dvě chyby za sebou, bohužel. Tohle jsem nikde viděl. Tak tohle si asi nespomenu. Není to ta Visla z Polska, Krakovia, nebo z takového? Aha, tak nic. Atletico Madrid, 3 chyby v řadě, Ježíš Maria. Tak tohle to bude, tohle by mohlo být Chelsea, ale fakt ty vole, tak tady ten znak jsem v životě neviděl. Dávám Chelsea, nevím. Lazio, tak to mě nenapadlo. Fuj, 4 chyby v řadě, to je špatný. Dávám Benfiku, ale vůbec netuším. Vůbec netuším proč, ale přijde mi to jako Benfica, ale fakt nevím, co by to mohlo být. Arsenal, já fandím Arsenal, ale nevím, jaký měl dřív logo, ale tohle to mě fakt nenapadlo. Sevilla, tohle vím, to je Sevilla. To měl ještě na dresech nedávno. To je FC Sevilla. Měli to ještě tak před 2 lety na dresech. Takže tohle by mělo být na 100%. A po 5 chybách bychom si měli konečně připsat jeden bod. Ano, máme první bod po dlouhé době. Tohle mi něco říká a bude to pro mě Everton. Myslím, že to bude Everton, ale nejsem si jistý. Doufejme, že to tak bude. Protože zatím jsem toho moc správně neřekl, tak doufám. Ano, Everton 2, 2,
kluby v řadě máme dobře, takže super. Tohle vypadá trochu jak United, ale že by tam měli takovýhle. Tohle fakt jako si myslím, že jsou United, ale vůbec to nevím jistě. Dává Manchester United. Newcastle. A jo, tam je podoba, tam je hrozná podoba. Nevadí, nevadí. Tady podle toho středu určuju, že to je Barcelona. Podle mě. Protože jsou tam ty katalánské barvy, zároveň je tam ten kříž, takže já myslím, že by to mohla být Barcelona. Jo? Jako, fakt jsem si říkal, abych se nestrapnil, ale dobrý, Barcelona to je, tak super. FCP, tak to mi napovědělo, že to bude FC Porto. A i jakoby tam modrý kolo a ty čáry tam, to mi hned napovědělo, že by to mohlo být Porto, tak doufám, že to bude ono. Vypadá to jak nějaká vánoční ozdoba, upřímně. Ano, FC Porto. Třeba s těma třema znakama nevidím skoro žádný rozdíl tam. A tohle to... Vypadá, jak kdyby to někdo dělal v malování a mně to přijde jako West Ham podle těch kladiv. Takže si myslím, že tohle to bude opravdu West Ham. Je to tak, máme další bod? A toto je konec tohoto kvízu, takže já bych vám chtěl poděkovat, že jste toto video koukali až sem. A kopaťák máte určitě v kartě. Tady vidíte, že já samozřejmě ten kanál odebírám, tady to není vidět, ale odebírám ho. No a samozřejmě se podívejte do karty, kde máte stará videa. A nezapomeňte se kouknout na kopačák, mají tam fakt zajímavý kvízy i na Facebooku, tam mají mnohem ještě zajímavější kvízy, i když to bylo taky dobrý. A já se s vámi loučím pro další kvíz 100 lajků a u dalšího videa čau.